Ahoj. Ahoj všichni. My pro vás máme dneska takové sdělení a to je to, že od teď až do dubna probíhá kampaň na podporu hemofiliků a vlastně tato kampaň vyvrcholí fotbalovým zápasem Jablonec versus Dukla. Přesně tak. A kdo přijde na tento zápas v červeném tričku, má vstup zdarma. No a hemofiliky můžete podpořit také nákupem na e-shopu podporujhemofiliky.cz, kde si můžete koupit trička, batohy a různé takové jakože praktické věci. A vlastně 100% částka z prodeje jde na organizace podporující hemofiliky. A dále se můžete podívat na Facebook Podporuji hemofiliky a tam v podstatě najdete veškeré informace. A my vás tímto vyzýváme, abyste stejně jako my udělali takovéto video v červeném tričku a vyzýváme tím i ostatní blogery, protože je škoda prostě být lhostejný. Ano, nebuďme lhostejní. Takže, čau. Čau. No a vlastně podpořit hemofiliky můžete i tak, že na e-shopu podporují protože od teď až do dubna probíhá kampaň na podporu hemofiliků. Ty vole, já to nedám.